1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže čus lidi, já jsem Xerox TV a vítejte u mýho prvního let's playe na hru Roller Coaster Tycoon 3. Je to o tom, že prostě vy si tam stavíte svůj zábavný park, kde stavíte různé atrakce, různé stánky s jídlem, s pitím a nějakýma hračkama a blbinama. Jak vidíte třeba tady s těma balónkama a s vatou. A můžete tam stavit i takovýhle bazén a prostě takovýhle atrakce. No a já myslím, že už jsem vám tady řekl o tom asi všechno. A tak bychom mohli jít na to, takže jsme v hlavním menu a máme tady 3 výběry. Dáme hnedka ten první a tady máme 4 výběry v herním menu. Jo, jak vidíte, já mám tady nejradši asi tyhle dva, protože pískoviště to je vlastně o tom, že vy si tam prostě nemusíte ani vydělávat. Prostě vy tam máte nekonečno peněz, máte tam už všechno, prostě jakože vyhraný ty atrakce a ty stánky, úplně všechny. Takže je to tak, ale je to takový nudnější než kariéra, prostě je to, kariéra je o dost reálnější než pískoviště. Takže já dám asi kariéru a dáme RCT3, jo, a tady dáme novej. Pojmenujeme si ho Xerox TV. A klikneme na něm dvakrát a tady máme 6 misí. Nebo spíš tratí, nebo prostě těch míst, kde budeme stavět. A já mám asi oblíbený tenhle první. Takže dáme začít novou hru. A dáme začít. Tak jsme tady a tady jsou takový jakože ty jakože levely, nebo co to je, jak to mám říct. Je tady učeň, manažer a magnát. Magnát je ten nejsilnější, učeň je nejslabší a tohle je jako střední, že jo. No a my, aby jsme se dostali do tohohle středního, tak musíme splnit tady tyhle podmínky. První podmínka je, musíme mít 400 hostů v parku. Máme jich tady, jak nemůžete asi vidět, 306 jich tady máme. A pak musíme ještě splnit maximální cenu v parku 20 000 korun. Máme 10 000. No, tak takhle to tady vypadá. Takhle chodí ty lidi, že jo. Tady máme 2 atrakce, tady všude budeme dávat ty atrakce, že jo. No a první, čím bych začal, bych tady odstranil tyhle ty přebytečné věci. Jako líbilo by se mě to tam, ale kdybych tam nechtěl dát třeba nějakou tu, ještě bych tam dal tuhle cestu třeba, já nevím, jak tohle. Takhle, by to měly víc rozšířenější. A hnedka z první bych sem dal informace. Ty pomáhají lidem, jakože jim dávají mapy, kde je jaká atrakce, ale nevím, jako, proč se budou kupovat mapu teď, když tady mám jenom 2 atrakce, jako to by jsem se rád prošel. No, takže tak. Vidíte, jo, asi jak si teďka koupěj. Jo, vidíte, jak jí zbalil a tenhle taky teďka, ne, nechtěl jí. On běží za ním a tohle celá rodinka, že jo. No a teďka sem dáme ty do nedostatečnosti. Takže to je koš. A tady taky ještě koš. A lavičky, protože ten, kdo nechce jít prostě třeba s kým tady je na tu atrakci, tak si chce asi na něj počkat tady před východem, takže sem dám 4 lavičky a na druhou atrakci taky 4 lavičky. A to je tadyk. No,
To by bylo všechno. Teď bych tam dal nějaký ty stánky tady, jak jsem chtěl. Což je tady burger. Sem. Otevřeme ho a dáme to podle, ať si vyberou prostě lidi, kolik tam toho chtějí. Pak tady dáme, já nevím, zmrzlinu. Taky a otevřeme ji, že jo? Rozhodně, tohle otevření. Pak tady máme nějaký nápoje. Ty nám taky dáme, aby se lidi mohli napít, protože rozhodně chtějí víc pít, že jo. Pak tady máme, jo, balonky. To jsou ty blbosti, jak já říkám, že jo, protože jako na co kupovat balonky. Nebo jako obyčejný balonky. Ty si koupíte pro vás jako balonek, třeba. No a pak tady dáme semka, kolem toho dáme takhle záchody. Raz. Aby to bylo takhle skoro všude stejný. A ještě teda tady. Tak. Ještě jeden. A takhle to vypadá. Toalety. A otevřeme je, že jo. Protože jak by to bylo, kdyby se mi neotevřel. No, proto, a doufám, že tady teda nebudu dělat bordel, když tady mají tolik košů už. U sebe. Hele, vidíte, jo, už jsem na tom sedí, když někdo chce na někoho počkat třeba. Slyšeli jste to, jak se někdo tady vyblil? Jo, vidím to. Vidíte to taky tady takhle. Je to moc světlý, takže to asi moc vidíte. Ta hra je celá taková světlá. No a tak to tady trošku vyčistíme. Dáme sem rozhodně takhle ty čističe, nebo co to je? Správce, prostě ten to tady jako čistí, že jo. Pak ještě najmeme tady mechanika a ochranku jednu, sem dáme zatím. Ale sem dáme dvě, protože tady nám hodně ničí lavičky. Jsou hrozný. Vandalové. A už tady máme zase furt jenom 306 lidí, cože, to nechápu. Jo, vidíte, jak do toho ty lidi prostě chodí, jo, do těch záchodů. A rozhodně bych sem dal ještě bankomaty. Aby se lidi mohli vybírat peníze, že jo, když by neměli třeba cash. Ne, sem ne, počkej. Nevím, kam by jsem ho měl dát třeba... Jo, sem bych dal takhle dva. Tohle je asi dobrý místo na to, tady jeden a tady jeden hnedka takhle u atrakcí. Tak, otevřeme je rozhodně, že jo. A uděláme cestu. Normální, takovouhle. Tak tady to taky takhle zaplníme. No a takhle to zatím vypadá. Rozhodně tady to bude víc, jo. Koukne se, si nemáme třeba ještě nějaký jídlo, pití nebo takovýhle. No a tady můžeme teda postavit nějakou tu atrakci. Já bych začal touhle, je to merry-go-round a tu bych dal prostě někam asi sem, protože mně přijde jako a není jako moc malá, jo, vyjde se sem dobrý. Je to akorát, tak a zapneme ji. Můžeme zvýšit i cenu, ale já asi nechci, protože by mě to moc nevynášelo, nechodili by spíš na to lidi. Takže takhle povede ta cesta, že jo. A jí počkat, takhle jsem vlastně moc nechtěl. No to nevadí, ten taky teda povede. No a z tohohle bude to čekající, jak to je, že jo. Doufám, že to dáme dobře. Jo, takhle go round, jak vidíte. No a je to spuštěný, doufám, že na to budou, jo, a nejvíc mě baví, nebo nejvíc.
jako baví mě tady jim praskat ty balonky, oni jsou pak strašně jak dělají takový blbosti, koukejte. Teďka na to zrovna čuměl jak dement. Jo, ale šel se skoupit novej, tak to je. Jo, ten Gourant je takovýhle, prostě jsou to takový obyčejný koníčci. A obyčejně se to točí. A už tam jde jeden dospělej chlap, tak nechápu to jako. Ale to je jedno. A sem bych dal rozhodně zase lavičky, jak vždycky jsem říkal. A sem. Takhle. My jsme mohli počkat. Říkal jsem 4, 4, 4, 4, 4, 4. No a pak bych dal Harsling. Jej. No, a toho bych dal. Dobrý místo bych dal asi. Nejlepší místo by pro tohle bylo asi takhle. Jo, přemýšlím, kam to dát. No, dáme to takhle a teda takhle, no. To nevadí. No, počkat. Takže tu atrakci odstraníme a trošku ji posuneme. Jen jestli nebude vadit tady tohle. Doufám, že ne. Jinak odstraníme pár tohohle teda, no. To nevadí. Vůbec ničemu. Doufám. Jo. Aspoň hodí atrakce lidi. No a jdeme na ní teda. Tak. A dáme ji takhle hezky sem. Tam a východ tady. Dáme tam tu obyčejnou cestu. Tady. Takhle přesně. A pak tam dáme tuhle. Jo, takhle. A je to zavřený, takže já to otevřu. Je to taky obyčejný nějaký řetězák. No a pak bych sem dal nějaký, já nevím, zase takovýhle ty, sem už se 4 nevejdou, takže já dám asi jednou ještě sem. Nebo ne, sem ne, fakt ne. To se mně nelíbí, dám sem 3, to je jedno. Ale hodně lidí mně teďka přijde, jakože na to dá. Když to takhle máte, tak hnedka pár lidí jde na to, jako 4 ze začátku, takže to je docela dobrý. No a pak sem dáme ještě jednu. A to bude poslední teďka v tomhle. No a tady dáme ten vchod a východ. Východ bude ten obyčejný a vchod je vždycky takovýhle čekající, že jo. Bude takhle dlouhý a takhle. No a takhle bych to nechal. Prozatím je to takový. Ještě jsem zapomněl říct, že do každé atrakce se může takhle nasednout, hned vám to ukážu takhle. A můžete se v tom prostě projet. Nebo prostě ne. Můžete se atrakce zevnitř. No, zatím takhle vypadá náš jakože zábavný park. A takhle jak bude, tak takhle zůstane. Jako budu natáčet ještě víc dílů a zkusím dokončit jakože to magnáta, jako nikdy jsem ho ještě nedokončil, takže to bude docela problém. A no, jako takhle to prostě zůstane, jak to takhle teďka bude. A já se od tohle videa loučím, takže čau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.